Ještě jednou vám přeji dobrý večer. Dnes probíhaly v mnoha místech republiky celopodnikové stranické konference. Člen předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa Josef Kempný se zúčastnil jednání ve Spojených ocelárnách Kladno. Ve svém projevu vyzdvihl, že pozitivní výsledky ekonomické politiky strany v uplynulých dvou letech jsou dobrým předpokladem pro úspěšné zvládnutí úkolů roku 1973, který je rozhodující pro splnění záměrů páté pětiletky. Jako první v Jihočeském kraji dnes zahájili jarní směny Národní fronty občané okresu Tábor. V Praze nastoupili na jarní směnu Národní fronty občané z 2. a 3. pražského obvodu. Dvě zprávy z zahraničí. Komunistická strana Sovětského svazu a Komunistická strana Finska se staví za rozvoj mezinárodních, hospodářských a vědecko-technických styků bez jakékoliv diskriminace a v zájmu všech účastníků. Vyplývá to z komuniké o setkání delegací obou komunistických stran, které bylo dnes uveřejněno v Moskvě. Ministerstvo zahraničních věcí Jihovietnamské republiky vydalo prohlášení, v němž ostře odsuzuje Spojené státy za bombardování hustě obydlených kambodžských oblastí a pnompenské úřady pro brutální represálie vůči civilnímu obyvatelstvu. Dnes ráno byl z několika míst v Praze odstartován už 5. ročník orientačního závodu Prahou krok za krokem, pořádaný sekcí branné výchovy a sportu při městském výboru svazárny. Závodili hlavně pionýři, ale na startu nechyběli ani starší chlapci a děvčata a zápolit přišli i vojáci. Účastníci museli prokázat orientační schopnosti, bystrost při řešení šifer a dopravní kázeň. Ti starší měli možnost uplatnit také své historické a politické znalosti i zručnost ve střelbě. Děvčata se v této disciplíně zcela vyrovnala chlapcům. Na náročné trati bylo základním předpokladem úspěchu bezchybné zacházení s mapou. Nechyběl ani závěrečný finiš. Pro všechny zúčastněné byl dnešní den velkým zážitkem. Jejich radost je odměnou pro ty, kteří svou nezištnou pomocí přispěli k uspořádání závodu. Málo kde je kniha tak blízkým, vyhledávaným a oblíbeným druhem volných chvil, jako v životě příslušníků naší lidové armády. Útvarové knihovny, vedené zpravidla ženami, jsou v kasárnách místem s atmosférou domova, střediskem živé práce s literaturou. V měsíci knihy jsme navštívili útvarovou knihovnu, kterou už léta vede soudružka Demlová. Zdejší knihovna uspořádala množství různorodých akcí, besed a soutěží. Vojáci sem chodí rádi, učení, zábavě.